Dámy a pánové, vítejte u prvního dílu Survivor Mlýnky 2025 zpátky ve hře. Já jsem Denis Janošek a tímto pořadem vás budu celých 14 dní provázet. Soutěžící sotva dnes dojeli na ostrov a krátkou chvíli po tom, co já tady domluvím, se zúčastní výzvy, která rozhodne, který z týmu se zúčastní kmenové rady. A na kmenové radě už dnes večer budou někteří z našich hráčů vyřazeni. Sotva se stihli vybalit a pojedou domů. Takže všichni, co sedíte na gaučích, vytáhněte si popcorny, vytáhněte si brambůrky, vytáhněte si železo, vytáhněte si dřevo. Přátelé, já jsem Denis Janošek, tohle je Survivor a budu se těšit v dalším vstupu. Klouže to! Protože pořád mě žduchá a dělá nám s kamarádkou na zle a moc ho nemusím a prostě nám tam dělá zle.
Jo, já hlasuju pro Mickeyho Staňka, protože si myslím, že je silný hodně a domluvili jsme se na tom. A je to tady dobrý. Já jsem vybrala Mickey Staňka a vybrala jsem ho, protože cítím vlastně, že vlastně proti nám jako má výhodu, prostě, že je dobrý hodně, takže jsem chtěla jakože by nebyl prostě konkurence. Já hlasuju Matyáše Burdu, protože se nezapojil do žádné jako aktivity, třeba když jsme dělali vlajku. Protože je to silný hráč, proto ho volím. Takže já volím něho, protože se bojím, že když má moc energie, tak prostě já se prostě ho bojím. A tak proto ho volím, tady tohoto. A je prostě strašně hyperaktivní, takže bojím se, že bude pro mě nebezpečný. Jo, a potom na jídlo, co tam mají v škole, tady v jedální, jo, je dobré mrkva do každého a tohle je Survivor. Já doufám, že vyřadím Matyáše, protože on jiný šduchl do kaluže, no a já se spala jakoby na ruky a potom ještě vlastně jsme šli takovou dlouhou procházku a jak pršelo včera, tak tam byla voda, že? A on to pustil na mě a tam byla voda, takže jsem byla mokrá. Slyšel jsem, že tady nechce být. Takže já volím Matouše, protože mi přijde strašně moc silný. My hlasujeme pro Štěpu, protože nám dneska vůbec nepomáhal při výrobě vlajky. Já volím Petra, protože se mi zdá podezřelý. Stačí to asi? Vybral jsem si nejsem. Já budu volit Petra. Doufám, že ho vyřadíme. A doufám, že to vyhrají modří. Já volím Štěpána. Dohodli jsme se na to s kámošem. Vybral jsem si Matea Chvatala, lebo mi furt robí zla. Nepomáhá nám prostě s ničím. Vůbec jako nerozumím tvýmu smyslu hraní, že tam jen také stojíš a děláš. Můžeš se trošičku víc zapojovat, musíš trošičku víc adrenalinu a nepostávat tam jak nějaký slimák.
proto tě asi teďka budu volit. Prosím, ať se trošičku změníš. A tohle je Survivor. Jen škoda, že tu není Viktor. Tak prosím, 2 vteřiny ticha. Dobrý, to by asi stačilo. Čau. Čau. Já budu volit Matyáše Burdu, protože si myslím, že nepomáhá týmu a prostě je taky tichý a Já volím tady pro tohoto člověka, protože on je strašně velká konkurence a určitě by podle mě pro mě volil taky, takže nechci vypadnout a jestli vypadnu já, on vypadne se mnou, takže a tohle je Survivor. Ještě to poskládat. Poskládám líp než Viktor. Tak, toto si schovám na kapsi. Tak, je to tam. Užívejte. Tak hlasu Matyáše, protože moc jako nepomáhá v těch, jako třeba u toho nešení toho dřeva. A jako já chci vyhrát, tak se zbavuju těch nejslabších kůzků, abych pak jako šel úplně na vrchol. Tak, proto Matyáš. Prostě kdo pozdě chodí, sám sebe škodí. Takže my hlasujeme pro Aleše, protože on teda sice získal náhrdelník imunity, ale já s tím zcela nesouhlasím, myslím si, že mu to vůbec nepatří, takže jestli si myslel, že ho to zachrání, tak se teda pěkně plete chlapec a myslím si, že by měl jít prostě domů. Nemám co dodat. Jedeš domů, chlapče. Matyáš. Matúš. Miky Staněk. Výborná volba s imunitou. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop her. I'm gonna work harder. Peťo, prosím, vyber si jednoho ze svých spoluhráčů, se kterým se utkáš ve výzvě. Štěpán. Štěpáne. Prosím, pánové, pojďte za mnou ke stolu.
Takže ahoj, jmenuji se Tereska a jsem z modrého týmu. Takže včera jsme byli na kmenové radě a bylo to tam také dobré, ale měla jsem trochu trému, že mě někdo vyradí, takže jak také moje pocity. Jako včera bylo to také dobré, že tady byly ty ohně a ty fakle tam byly a bylo to také dobrodružné. Nebylo to takové, že by jsem se úplně bála, ale nemyslím si, že jsem nějaká silná v tom týmu, že jsou aj silnější. No, včera byl vyrazen Maty a pak ještě Petr. Bylo to takové, že wow, protože já jsem ani o nich vůbec barkedy ani nevěděla, že jsou s náma. Oni tam byli taky v kůtku. A bylo to takové, že jsem si myslela, že se vyřadí například, jak byl tady Matouš, alebo někdo takýto silnější, ale vyřazili se takýto slabší. A jako to mě dost překvapilo, že jako už se bojím aj já, že mě někdo vyrazí, ale tak doufám, že ne. Doufám, že to bude dobrý. No. Matý Chvatal je silný hráč, protože je prostě strašně hyperaktivní a nikdy se neunaví. A je rychlý aj docela. Ahoj, já jsem Ela, jsem z modrého týmu. Těším se taky domů, ale i tady je to celkem dobrý. Kmenovou radu jsem si užila dobře, jsem ráda, že jsem nevypadla. Jsme se nějak domluvili s naším týmem, koho vyřadíme, takže to nějak vypadlo dobře. Ahoj, já jsem Kája a je mi 14 a tady na ostrově zatím mě nikdo nevyřadil, nemusím jít domů a je to tu skvělé. Jídlo je tak nic moc, ale dá se to. Je to tu těžké, velice těžké, ale přežíváme. Včerejší kmenová rada byla velice napínavá a vypadl Matyáš a Petr. Matyáš vypadl asi proto, že je nový a prostě se ho asi chtěli ho vyřadit, protože si mysleli, že je určitě dobrý. Nikdo ho nezná, ale... A Petr, nevím, proč by mohl být vyřazen, ale něco podobného. Určitě je velice silný a málem se mu podařilo být nevyřazen, ale bohužel to nezvládl, takže... Hlasovala jsem pro Mikuláše Staňka, protože je velice silný a vždycky prostě všechno vyhrává a je nejlepší, takže by mě mohl ohrozit. Miky by určitě zvládl překousnout železo. Jsem tak silný, že můžu pokousat úplně všechno. Třeba kámen, ocel, dřevo, lidi. Víte tu kameru lehodnou. Miky včera vytáhl na kmenové radě skrytou imunitu, takže to bylo to všechno pryč, všechny naše plány. Takže to bylo dost na nic. Byli jsme všetci smutní, že ho nemůžeme vyřadit. Takže teď nás může vyřadit on. Jako nečekal jsem, že mě budou hlasovat tolik lidí. Hlavně 5 hlasů nebo 4, kolik to bylo. Ale jsem rád, že mi kamarád daroval jednu ze svých skrytých imunit. Tak jako díky. Ale podle mě to bylo hlavně kvůli tomu, že Karel a nějaký ještě jedna holka naváděli holky jako malinkatý děcka, aby mě voutili. Už to nepamatuju. Pořád musíme bojovat proti požírači železa. A tohle je survival. Tak na ostrově jsem hrozně moc rád. Je to taková zábava, takový adrenalin. Ty bláho, tady to prostě jako nikde jinde nezažiješ. Taková nepopsatelný. Mám tady spoustu kamarádů. Některý i dokonce kamarádky, ale s těma je to trošičku jako horší. Mám tady fantastického bráchu, bratrance a kamaráda Vojtu Víta. Super fantastický, jsme takový 4 mušketýři. Akorát bohužel jsou v jiným kmeni. Ale ti půjdu taky zase ke dnu úplně. Jako každý jiný.
cítím se tak jako silně, odhodlaně. Jo, je tady zase Olinka, tak Olinka vždycky vaří úplně fantasticky. Prostě mrkev rovná se dobrý oči. S rohlíkem, s chlebem, ale já jsem neměl paštiku, já jsem si přivezl z domova Nutellu. Nutellu bych snědl s chipsama, s banánem, s rohlíkem, s listem, ze dřeva ještě, třeba ten list může být. Dávejte si na mě bacha, že tohle je Survivor. Tak na včerejší kmenové radě byl vyhlasován Petr a Matyáš. Já jsem hlasoval Matyáše, protože jako ze začátku jsem moc nepřipojoval, nezapojoval se do her, byl tam tak jako... Takže jako to není jako úplně typ kamaráda, ale ten jeho mladší brácha, to nevím, proč ho hlasovali, protože jako docela jako fajn, ale takový Survivor. Prostě slabý pryč a silní taky možná pryč. Tak jste to sami viděli, dámy a pánové. Výzva, kmenová rada, 2 vyřazení, Peťa a Matyáš. Jde vidět, že když si někdo nedá pozor, ostrov ho roztrhá jako puma. Já se na vás budu těšit další týden, další den, kdykoliv, kdy si to zapnete na TV Mlýnky, nebo v přímém přenosu hned zítra. Já jsem Denis Janošek a tohle je Survivor Mlýnky 2025.